Přes všechny mediální kauzy a skandály se Iveta Bartošová zapsala, jak už bylo řečeno, výrazným písmem do historie české populární hudby přelomu 80. a 90. let. Dosud má stále hodně fanoušků. Filipe, je to znát i v Uhříněvsi? Ano, je to přesně tak. My jsme tu dnes celé odpoledne a přicházeli sem a přijížděli sem nejen desítky novinářů a televizní štáby, ale také fanoušci známí Ivety Bartošové. Nosili sem květiny, podepisovali vzkazy nebo zapalovali svíčky a podobným pietním místem se s velkou pravděpodobností stane dům, ve kterém Iveta Bartošová spolu se svým manželem Josefem Richtářem žili. Tam je právě teď Marcela Škábová. Marcelo, jaké to teď je na místě? Dobrý večer, tak já musím říct, že tady na místě je to opravdu velmi dramatické, protože pouze před několika málo vteřinami odešel z tohoto domu, kde bydlel Josef Richtář s Ivetou Bartošovou, směrem, kterým pravděpodobně Iveta Bartošová šla naposledy. Josef Richtář i se svým synem právě teď odnášejí květiny a symbolicky chtějí zapálit svíčku právě na místě, kde Iveta Bartošová přišla o život. Když už jsme ale u těch svíček a květin, tak se pojďte podívat, že fanoušci právě tady na tomto místě nechávají také květiny, stejně tak jako svíčky, všichni na ní vzpomínají opravdu ve velmi dobrém a říkají, že prostě byla obyčejnou ženou, která vždy měla nějaké dobré slovo. Pro ně tedy. Josef Richtář dnes měl velmi uplakané oči, nicméně je pravda, že odpoledne byl k novinářům velmi sdílný. Na Ivetu Bartošovou tak nevzpomínají jenom fanouškové, ale i její kolegové. Jak to si poslechněte v následující reportáži. Marně se vlastního osudu ptáš. Milí příznivci, je to pár minut, co jsem se dozvěděl tu hroznou zprávu. Je to velká lidská tragédie, proto upouštím od jakýchkoliv vzpomínek na Ivetu. Cokoliv v tuto chvíli říct je zcela zbytečné, váš Karel. Já jsem dneska měl křtít svoji knížku. Já jsem to zrušil, protože mi to nepřišlo vhodný. Je mi strašně líto, opravdu strašně, strašně líto. Takže měl jsem ji vždy strašně ráda. Že není v pořádku Iveta, že potřebuje odbornou pomoc, ale že to dopadne takhle, tak to asi byl pro nás pro všechny dneska šok. Já na ní vzpomínám určitě rád, znám ji od jejich 17 let, kdy nastoupila k nám do skupiny Kroky. Je to strašná věc, já mám se Ivetou spoustu nevyřešených věcí, které jsme si neřekli a měli jsme si je říct. Budu na ní vzpomínat samozřejmě jenom v dobrým, protože mě se podařilo jí v Praze vlastně přivést k prvnímu Zlatému slavíku. Stovkami vzkazů dnes zahltili zpěvaččin profil i její fanoušci. Upřímnou soustrast jejímu synovi Arturovi. Měla jsem jí moc ráda, škoda jí. Taky se připojuji s upřímnou soustrastí všem v rodině. Měla jsem Ivetu ráda a nikdo jí takový konec určitě nepřál. Škoda, možná je jí nyní lépe. Upřímnou soustrast celé rodině a jejím přátelům. Já ještě připomenu, že za svůj život vystřídala Iveta Bartošová hned několik partnerů, kromě Josefa Richtáře, tedy jejího manžela, si mediální pozornost získal také samozvaný ochránce Zdeněk Macura. Kdo byli tedy Ivetini partneři? Na to se podívejte právě teď. Je to prostě vrah, on celou dobu plánoval vraždu, je to prostě odpadný vrah, to prosím vás řekněte, pod vás to prosím, všude řekněte, že je to odpadný špinavý vrah. Omlouvám se, ale opravdu se necítím, opravdu nemám slu, takže neslobte se na mě, ale opravdu tak nezvládnu. Zatímco další bývalí partneři Ivety Bartošové, Ladislav Štajdl, Zdeněk Podhůrský nebo Jiří Pomeje nám dnes nezvedali telefon, její manžel Josef Richtář bezprostředně po její smrti slovy nešetřil a veškerou vinu svalil na média. Ty už taky do hajzlu, vy kurvy zahraný, ty s***ně mizerná, vy kurvy chcete těžit z dětího neštěstí. Po svém návratu z psychiatrické kliniky byl už o poznání klidnější a dokonce nám ukázal údajný Ivetin dopis na rozloučenou. Nevím prostě, jestli už jí opravdu tak došly síly, kdy ona rezignovala, vzdala to. A ráno jsme kolem, bylo asi 8:30, stávali, kde jsme snídali a byla naprosto v pořádku. Tak jak jsme slyšeli, manžel Ivety Bartošové Josef Richtář v emotivní výpovědi obvinil média z toho, že jeho ženu k sebevraždě neustálým tlakem dohnala. Informace, které má k dispozici televize Nova, však naznačují, že ve vztahu Ivety Bartošové a jejího manžela nebylo všechno v pořádku. Marcelo, co je to za informace a odkud pochází?
Tak ještě jednou krásný večer. Já musím říct, že se objevily informace, že Iveta rozesílala SMS zprávy nejenom svým přátelům, ale žádala o pomoc například i právníky, dokonce i bývalou ministryni spravedlnosti. Ta rada, kterou žádala, se pravděpodobně měla týkat rozvodu. I na to jsme se dnes Josefa Richtáře ptali, poté co se tedy vrátil z nemocnice sem, byl velmi sdílný. Tyto spekulace rezolutně vyvrátilo. Řekl, že tak to tedy rozhodně není, že ten jejich vztah byl o vzájemné podpoře, že se opravdu snažili podporovat jeden druhého a že právě o tom vzájemném vztahu svědčí i obraz, který Iveta Bartošová namalovala Josefu Richtáři a i SMS zprávy, které Josef Richtář nám novinářům právě tady ukazoval, ty podle něj mluví o absolutním opaku. Přesto tady určité zprávy jsou, tak se na ně pojďte podívat. Jednou je hodný, až moc hodný. Pak má stavy, kdy mám z něho strach, zvyšuje hlas, ale nebije mě. Jen jednou mi chtěl zlomit ruku. Je jakoby dva lidi, mám pocit, že má velké problémy. Jsem na něm závislá, má někdy tak strašně zlý oči a já nevím proč. Já jsem bezradná, nemáte někdo dobrého právníka? Já už takhle nemůžu, i když mi zachránil život. A to nejspíš dělal jen kvůli sobě. Prosím, poraďte mi, vaše Iveta. Já se s ním musím rozejít, chci, abych byla sama, akorát na to nejsem připravená, finančně. Je toho moc, co vám chci říct. Pomozte mi, prosím, vaše Iveta. Arťa mi chce pomoci, ale jak to do té doby vydržet, než mu bude 18? Potřebuju vás. Zlatíčko, si moc hodná. Teď jsem s ním už po několikáté promluvila, ale jakoby neslyšel. Mám strach. Vyšel další článek a on si pořád s někým dopisuje. Každých 5 minut. Celé noci a dny. Strašně se bojím. V pohodě relativně jsem, ale nevím, co mám dělat, abych byla zase ta Iveta, která je soběstačná a bude sebevědomně zdravá. Pomáháte mi tím, že jste a že mi věříte. To, jak to musím vyřešit v soukromí, vůbec nevím. Nevím si rady. Jsem bezradná. O divokém vztahu, jaký spolu populární zpěvačka s Josefem Richtářem měli, mluví kromě SMS zpráv nejbližším také reakce Richtáře, když se dozvěděl, že jeho žena už nežije. Vy dobytkové zaš***ný, co jste způsobili, do hajzlu a nechoďte mi nikdo zářit na oči. Šokující detaily, které spolu...